Lovosické referendum o hazardu se komplikuje. Hlasování mělo původně proběhnout 20. září. Teď to ale vypadá, že o existenci herních automatů ve městě budou moci občané rozhodnout až během komunálních voleb. My jsme schválili termín referenda na den 20. září, ovšem následně po tomto schválení usnesení bylo podáným přípravným výborem návrh na krajský soud aby vlastně termín referenda byl vyhlášen s termínem voleb do obecního zastupitelstva. To znamená, v současné době je to asi tak, že na 90% bude termín referenda vyhlášen až na 10. 11. října v den voleb do obecního zastupitelstva. Referendum musí ze zákona probíhat ve stejných okrscích jako komunální volby. Město tak teď řeší problém s nedostatkem zapisovatelů. Musí být dvě komise, to znamená jedna komise do voleb do obecního zastupitelstva a jedna komise právě na to referendum. V současnosti právě máme problém s tím, abychom zaplnili místa zapisovatelů z řad vlastně zaměstnanců městského úřadu. Takže dnes jsme na poradě toto řešili s tím, že vlastně musíme dalších 11 zapisovatelů zařídit tak, aby byly plně funkční k referendu. Díky nečekanému souběhu hned dvou hlasování bude referendum dražší, než se původně předpokládalo. Původně ty náklady měly být v čase 100 tisíc a v současnosti se teda bavíme asi o 150 tisících. Pokud nezískáme některé věci, jako jsou plachty, urny někde jinde, což je trošičku problém, protože celorepublikově právě budou probíhat volby do obecního zastupitelstva. Zkoušíme kontaktovat krajský úřad, zda by nám tyto věci nezapůjčil, tak aby jsme ty náklady minimalizovaly. Pokud se občané v referendu vyjádří, že herní automaty v Lovosicích nechtějí, přijde lovosický rozpočet o další peníze, konkrétně o 8 milionů korun. Přesně tolik totiž město z provozu hazardních her každoročně získává.